Dobrý den, jmenuji se Ondra. Když jsem chtěl prodat svoji nemovitost, měl jsem řadu pochybností, protože jsem zavolal Carlosovi, svýmu kamarádovi ze základní školy, aby mi s tím pomohl. Dali jsme si takovou rychlou schůzku, všechno mi vysvětlil a mně se to strašně líbilo, takže jsem si ho zvolil, aby mi on prodával moji nemovitost. Všechno probíhalo rychle, i přesto, že cena nemovitosti byla jednou taková, než se normálně pohybovali. A jak říkám, bylo to velice rychlý, všechno probíhalo naprosto tak, jak jsem si představoval já a ne ten realitní makléř. Takže bych vám chtěl pana Krupu z realitní kanceláře Remax doporučit i vám, pokud vás cokoliv zajímá, nebojte se ho kontaktovat. Nashledanou.